Ahoj lidi, tady je Merček a vás vítám u dalšího dílu Let's Play ze hry Mass Effect 1. Minulém díle jsme se konečně vrhli do akce, ale v dnešním díle, nebo ještě jsme se nezastříleli, takže v dnešním díle bych se rád konečně dostal do nějakého souboje. Trošku jsem se díval, jak nám to tady funguje. Jak nám tady funguje to ovládání, mám takový dojem, že jsem se i přenastavoval, se podívám, jestli se mi to uložilo. Protože mi úplně nevyhovuje interakce, jo, interakce mám na mezerinku, pak jsem se změnil do pohledový displej na tab, mapa, vybavení, to jsem nechal. No každopádně, co jsem zjistil, v této hře, počkej, teď si úplně nespojím, kam jsem, Rko, jasný, schováme zbraň, Rkem, Kvečkem, házím granáty, jasný, Ičko. Tak tato hra nám umožňuje si měnit výstroj, což je velice zajímavý. To vlastně jsme ve dvojce neměli. Je to sice trošku zvláštní, jestli vlastně v akci měníte zbraň. Na druhou stranu myslím si, že to je velice jakoby zajímavý. Takže tady máme různé věci, které budeme nacházet v průběhu hry. A my můžeme, tady nahoře máme používanou výstroj, máme tady nějakou používanou pušku Lancer 1 od nějaké firmy Hahne Kedar. A my se můžeme dávat různý, máme tady různý prostor pro jak vylepšení zbraně, tak i pro vylepšenou munici. Samozřejmě zatím jsme nic nenašli, takže každopádně jakmile něco najdeme, tak to budeme moct vybavit v naší zbrani. Různě nám to upraví statistiky té zbraně, budeme mít třeba větší poškození, ale třeba méně výstřelu do přehřátí. A každopádně nám je to k ničemu, protože zatím s tou zbraní zacházet nemůžeme, nebo neumíme. Zatím umíme zacházet pouze s pistolí a s brokovnicí. Pak mám ještě sniperku, ale s tou taky myslím, ještě neumíme zacházet a samozřejmě budeme prostě nacházet spoustu dalších věcí, které můžeme vybavovat i naše kámoše. A přemýšlím, co ještě. No samozřejmě je tam i zbroj různá, takže trošku jsem se na to jenom tak díval. Prostě je to zajímavý. Mně osobně se to poměrně dost líbí. No, doufám, že už konečně změníme tuhle teploušskou zbroj. A ještě jsem chtěl něco říct. Jo, a to, že to mě trošku překvapilo, že vlastně v Mass Effectu 1 nemáme munici, ale máme takový jiný ekvivalent. A to, že se nám vlastně přehřívá zbraň. Takže máme nějakou, řekněme, energii. A takže munice je neomezená, ale damn. Ale musíme si dávat pozor, aby se nám zbraň nepřehřála. Tak, jinak tabem. Tady máme naše, trošku zmatený to naše naš informační panel. Já jsem, chvíli mi to trvalo, než jsem zjistil, kam dát ty naše schopnosti. Máme schopnosti warp, kterou dáme sem nahoru, já jsem tu tady zkoušel někde tady v levém rohu a chvilku mi trvalo, než jsem na to přišel. A pak mám ještě druhou schopnost a to je odhození. První schopnost warp zraní všechny blízké nepřátelé, poškodí objekty a způsobí, že budou náchylnější k dalšímu zranění. A pak máme ještě to odhození, které samozřejmě odhodí nepřítele a jiné objekty. Proč ne? Tak, bouchačku schováme a mapka nás navádí sice někam sem. Ale já se chci podívat, co nám, co tady máme. Přece jenom ta mapka je taková trošku, nebo teda zatím je taková větší, v Mass Effectu 2 jsme prostě šli a kam jsme došli, tam jsme došli. Jo. Aha, tady se brodíme jako říčkou, ale je tady cesta zapadaná, tudíž se tudy asi nikam nedostaneme. Takže opravdu asi půjdeme podle naší mapky, která nás pravděpodobně navádí nejlíp. Jinak samozřejmě cestou tady budou nějaké, jsem si taky všiml, že tady budou nějaké bedínky a různá místa, kde jsou schované zbraně, vylepšení a takové podobné věcičky, což si samozřejmě ukážeme. Tady máme první mrtvoláky, vypadá to docela zvláštně, nepříjemně. Něco se tady prostě stalo. Oh, tak to je masivní. Tady už nám tady střílí. Se mi moc líbí. Vypadá to zajímavě. Jo, tvrdý výraz. Jako správný americký hrdina. Něco tam je. Tak, náš kámoš se tam nepodívat? Něco tady smrdí. A je to tady. První přestřelka. A chudák. Jdeme se schovat. Rychle schovej se za to. Tak, jinak krytí je tady podobné jako Mass Effectu dvojce, ale přece jenom tam je trošku promakanější, řekl bych. Nová úroveň, hustý, účko, no super, takže tady můžeme zase přerozdělovat bodíky, je to trošku jiný než Mass Effect 2, ale je to na stejném nebo na podobném principu, takže můžeme se dát do pistole, do brokovnice nemůžeme? Proč to nemám? Jo, můžeme, to je akorát nějak, co?
Ne, nemůžeme se tam dát, proč? To je jedno. Každopádně stříme hodně pistoli, tak abyste tam dva body do pistole, útočný výcvik. To nechci zatím, odhození, proč ne, může být, dva, uvidíme. Určitě chci dát biotickou ochranu 6%, to není špatný. Pistolem, brokovnicemi, tak tam bych si dal možná dva body. A, šarm. Já bych to udělal takhle. Dva body do pistole, dva body do odhození warp a pak do vanguard, což nám zvyšuje ochranu, zvyšuje nám i škody, které působíme a šarm, aby jsme mohli používat lepší dialogové možnosti a stejně tak zastrašování. Tak, ještě se podíváme, co pak má tady náš kámoš. Druhý teda očividně umřel, což mě trošku zarazilo, jsem nečekal, že tak brzo umře. Takže dáme mu do odhození určitě bariéru chceme používat, určitě, víme, to už známe z dvojky. První pomoc určitě a bod do sentinelu, což mu asi taky vylepší, jasně, vylepší mu to statistiky. Tak, doufám, že se to uložilo, podíváme se, co kdyby náhodou. Ano, uložilo se to. Jinak máme tady koukám první bodík do odpadlíka, nejspíš. Tak to je zajímavé. Tak, a... Jo. Jdeme se teda podívat, co nám zbylo z našeho kámoše. To mě teda nepotěšilo, že nám ho tady sejmuli. No, co mám dělat? Chudák. Neměl šanci. Jo. Zaslouží si pohřeb. Takže už jsme v tom pouze dva. Takže co to jsme začali, už jsme přišli o jednoho člena našeho týmu. Nepříjemný. No a jdeme dál. Nic nás jen tak nezastaví, za to můžeš ty. Plynový balóny. Tu máš. Hajzlové. Schovej se za to. Uf. Jinak healování je F-kem, jsem taky zjistil. Je tady trošku jinačí, že musíme, budeme mít asi větší spotřebu medigelů. Protože se nám zdraví neobnovuje automaticky. A štíty ztrácíme jedna radost. Ještě úplně jsem nepochopil, jak to funguje. Každopádně medigely budeme potřebovat trošku víc. OK. Vylepšovací souprava určitě chci otevřít. Aha, super, takže kodex jsme zjistili, to si jako číst nebudem. Získali jsme medigel a spoustu dalších věcí. A nepřítel je tady. Máme docela dobrý střel, jakože na takovýhle malý cíl jsme celkem ostrostřelci, řekl bych. Prásk. Prásk. Prásk, prásk, prásk. Tak. Co se děje? Zaptejte nepřátelé, jaký nepřátelé? Tady žádní nepřátelé nejsou. Nebo jo? A zapnu se štíty, někdo tady musí. A vidím tě. Je po něm. To zase mám tendenci Erko, ještě že tam nemám ten granát, právě furt přebíjel. Takže furt mám tendenci přebíjet, ale... Vyskoč. Vylez, nemůžeš vylez nahoru? I see you. Tak je po něm. Zase bych přebíjel, tyjo, to je... Chvilku nám bude trvat, než se zbavíme tohodle... zlozvyku, řekněme. Tak, tady jsme přišli. Nevím, proč nás to navádí zpátky, ale bodiš. Nemáme tu nějaké zajímavé věci? Něco, co by se dalo sebrat, rozebrat. A, máme, lékárnička. Jen tak se tady válí, bez dozoru, pojď ke mně. Tak. No. Jedu dál. Jo, tak tudy zrovna asi ne. Je tady nějaký další nepřítel. Ne, tak to nebude nepřítel, protože nepřítel našel nepřítel náš přítel. A pozor, je to nějaká pešná hrdinka. Jo, a dokonce i dobře střílí. A je. Zachraň ho, zachraň ho. A je po něm. No, tak to bylo pěkný, takovýhle velký teleskopický bodák. Je, to jsou getové. Ty si pamatujeme z toho, z dvojky. Tam vlastně hráli s námi, ale co jsme tak slyšeli, tak v jedničce jsme s nimi očividně bojovali. A opravdu je to tak, bojovali, nebo budeme s nimi bojovat. Nejspíš. No, budeme s nimi bojovat, ale proč ho nemůžu nějak označit? To mi pověz teda. Kaidan, nemám moc životů. Tak, je po jednom.
druhý je taky mrtvý. Děkujeme za pomoc, veliteli. Nemyslel jsem, že to vůbec přežiju. Jasně, že to přežiješ. Jste v pořádku? Jasně, pohoda. Na sakra, ostatní to očividně nezvládli. Co se stalo s vaší jednotkou? Where's the rest of your squad? We tried to double back to the beacon, but we walked into an ambush. A sakra. I don't think any of the others. I think I'm the only one left. Co je zabilo? Any idea what kind of enemy we're facing? I think they're Geth. Jasný, to už jsme očividně viděli. Co se to tady děje? Kde se tady vzali? Co tu vůbec chtějí? To by mě taky zajímalo. Na druhou stranu, z dvojky víme... Zaveďte nás tam. Jak to dopadne, ale nebudu to prozrazovat, co kdyby náhodou někdo sledoval jedničku prvně, než, nebo vlastně ještě než se podíval na dvojku, že jo, sice jsem hrál nejdříve dvojku, ale někteří diváci dají možná přednost posloupnosti a tím pádem nechci úplně říkat, co se stane. Takže, provedu pane, je čas na odplatu. Pověz mi ještě něco třeba o těch getech. Jasně. Uměle vyrobené neorganické formy života, to všechno vlastně už víme. Jasně, jako vždycky tak bývá, vzbouřili se proti svým pánům a vyhnali. OK. A ještě třeba o tom majáku. Jo, to nám říkal vlastně ten náš kapitán. Kopali se tam nějaké ty trosky a pak se to nějak zvrhlo. Jasně, očividně se tam něco posralo. Očividně používá nějakou pořádnou řasenku. Koukněte se na její oči. Maybelline New York. XXX objem. Nebo XXL objem. OK. A ještě mi pověs něco, jak to vypadalo před útokem. Aha. Vůbec o nich neměli tušení. Anihlus, což náš kámoš, který nás opustil hned na začátku, protože říkal, že bychom brzdili. Takže o nikom takovým neví. Ha, tolik zbraní. OK, to nás taky těší. Někoho neviděl. Super, jdeme. Move out. Jo. Jú. Takže získali jsme nějaké dvě věci. Probojné náboje a Strikera, což je pistole, tak to si určitě vyzkoušíme. Vezmeme všechno. Jinak, co jsem pochopil, tak to můžeme rozložit. Jakýsi Omnigel, nevím teda, k čemu nám to bude sloužit, něco, nevím, to je jedno. Beru to. A určitě si chceme... Ano, už nás to tam přesměroval. Takže, našli jsme pistolku. A... Vezměte si pistoli, kterou nám dala Ashley. Jo, takže to bude... A kde ji vidím? Já totiž nevidím. No. Protože by se mi to mělo zobrazovat... A, tady, já jsem asi dával brokovnici, jasný. Takže tady ta pistole, kterou nám dala Ashley, má větší poškození, na druhou stranu zvládne více, teda méně výstřelů. A také je trošku méně přesná. Každopádně vezmu si ji, protože má větší damage. Tak už máme Striker a tady můžeme do toho dávat různé vylepšení. Myslím, že jsme našli munici. Vylepšení munice průbojné náboje plus 15% poškození syntetických cílů. To se nám hodí právě proto, že bojujeme proti syntetickým cílům. Tak, konec. No a ještě mi napadlo. Tady přece jenom máme tu starou zbraň. Tak ji zkusíme rozložit na Omnigel, ne? OK. 19, takže 4 omnigely, nevím teda, k čemu nám to je, ale to se určitě všechno dozvíme brzo. Tady vidím vylepšovací soupravu, tam možná taky něco bude schované. Radioaktivní náboje a náboje typu Hammerhead. OK, vzít vše, nějak mi zbyzlo myšítko, co se mi vůbec nelíbí. No, dobré. Opět Ičko, já už jsem zase objevil myšítko. A našli jsme další náboje, a to radioaktivní. Ne, nejdříve Hammerhead a pak radioaktivní. Takže menší množství radioaktivní látky, která zase nemocí způsobuje lehčí opravu radiací. Já bych dal určitě Hammerhead, protože ty mi přijdou zajímavý.
20% síla zbraně, to si vyplatí určitě, takže to chci. Pak třeba, že jo, naši kámoši budou chtít taky lepší munici, takže dáme jim třeba tohle. Ne, to dáme Ashley, že jo, protože no, to už je nám i radioaktivní náboje. To no, to zvládne. Tak, tady vidím další nějakou bednu. Co vnitř? Lehká zbroj škorpion, hustý. Beru vše. Víčko, chci se podívat, co pak jste mi tady nechali. Lehká zbroj, takže. Má mnohem lepší obranu, více jak dvojnásobnou. Má lepší štíty, mnohem lepší štíty. A lepší biotickou a technologickou, předpokládám, ochranu. Takže to určitě beru. Jestli se taková trošku, no není o moc méně teplouška, na druhou stranu je dobrá. A ona má jakou zbroj? Má lehkou zbroj. Jo, ona má lepší zbroj, mnohem lepší zbroj. A náš kámoš Kaidan má srovnatelnou zbroj jako my, nebo teda stejnou. Takže rozložíme ji na Omnigel. Tak, další 4 Omnigely. Tak a běžíme dál. Tady jsou ty bodáky teleskopické. Co tady se děje? Co nás sem navádíš? Bum, nějaký. OK. Nějaký nepřítel. Co? Vidím. Getský voják, tamhle. Zemři, hajzle. Přes komenti asi nezastřelíme. Je po tobě, hajzlíku jeden malej. Ty taky. Je po něm. Žádný odpor, už to tady jeden. Tak, pěkně z nich stříká nějaký hnus. Každopádně tady vidím ještě bedničku. Edge, pistol Edge, Striker, odstřelovačka, vezít vše, hustý. Takže tady mám furu vylepšení, to je hustý, jakože furu zbraní, to se mi líbí. Takže, která zbraně lepší? Má ještě menší, ale to mi za to podle mě nestojí, za to poškození. Protože ta přesnost je fakt strašně malá. Naopak tady je ten Striker, ten už máme. Tak ten dáme asi tomu našemu kámošovi. Strikera. Ne, AJ nechci, chci mu dát strike. Kessler rozložíme na Omnigel. Ale co mu dáme, strike? A nebo ne, zkusím mu dát tohle, co to uvidíme, jak se s tím bude. Jak mu to s tím půjde. Tady vidím ostřelovačku. Naši jsme lepší, malá přesnost. Ta přesnost je fakt dost malá. Co ty? Ne, nechci. Děkuju. Tak, schovej bochočku. This is the dig site. The beacon was right here. Must have been moved. By who? Our side or the Geth? Hard to say. Maybe we'll know more after we check out the research camp. Pojďme tady tam. We make for the camp. It's just on the top of this ridge, up the ramps. Musíme po rampách. Ukládá se obsah. Takže musíme po nějakých rampách. Musíme po jakýchsi rampách dojít. Dobrá, se tady ještě teda podívám, jestli tady náhodou něco není. Ale vypadá to, že není. Takže po rampách musíme dojít. Tady nám něco bliká. Tak možná tam na to máme nějak. Co? Co s tím? Stojím tady. Co teď? Aha. Jo. Víš, kam lezeš? Jsem se jak bugnul. Už. Tak. A tady nám bliká, že se tady něco děje, ale teda nevím úplně, co se tady děje. Dobrá. Každopádně máme jít po nějakých rampách, teda nevím úplně po jakých rampách. Zase jsme se bugli. Vždycky, když zajdeme k té textuře, tak nás to bugne. Dobrá. Probíhá načítání. Úplně teď jako nevím, co mám dělat. Počkej, úkol. Ne, to není úkol, ječko. Jo. Najděte maják. Prozkoumejte výzkumný tábor. V nedalekém výzkumném táboře. Aha. Takže budeme se teda řídit šipečkou, snad nás zavede na správné místo, ale teda nevím, proč se vracíme zpátky. Tak teďko si úplně nejsem jistý, jestli jdeme správně nebo nejdeme správně, ale teda nevím.
Zkusíme to vzít tudy. Byli jsme tu, nebyli jsme tu? Nevzpomínám si. Já myslím, že byli, protože tady byly ty střílecí věže. Můžeme kam přeběhnout? Nemůžeme, tyjo. Aha, na co teď teda? Dolů taky nemůžeme, protože tam, tam se prostě nedostaneme. Tak to je zajímavý. Tak teď nevím kudy kam. Ukaž mi mapu. Náleziště, tábor. Tam se máme dostat. Najděte maják. Ukaž mi to, jdeme úplně špatně. Prozkoumejte výzkumný tábor. Takže my jsme úplně někde v prčicích. Máme jít, jdeme prostě špatně. Takže jdeme zpátky. Ta mapa je trošku větší, je můj vkus. Takže hol, co se dá dělat, musíme jít zpátky. Mapa nás naváděla teda nevím kudy, ale... Fajn, nebo ta šipečka na mapě nás naváděla prostě úplně blbě, myslím. Takže jo, teď jdeme taky špatně. Musíme jít tudy. Doleva, někam, že ano? Jo, určitě. Jo, tudy. Takže touhletou cestičkou střílí tam děla, krásný. Nevím teda, po kom tam střílí. Nikoho tam nevidím. Zajímavé. Tak, jdeme dál. Jo, tady nám vlastně zemřel ten kámoš, takže my jsme se vrátili zpátky na začátek. Což nebylo úplně v našem plánu. Takže vrátíme se zpátky k tomu nalezišti. A musíme najít nějakou cestu do tábora. Já jsem tohle nějak přeskočil. Což nebylo úplně v plánu. Ale něco tam musí být, něco jsme tam museli přehlídnout, nebo nějak tak, protože přeci jenom máme se dostat do tábora. Už tam skoro budem. Tak. Vypadá to, že jsme zpátky u toho naleziště a vypadá to, že musíme jít, jo, teďko nás to navádí jakoby, počkat, když půjdeme tudy, tak se objevíme kde, na té mapě. Jo, tudy, jasně, tudy máme jít asi. Tak, jsme zpátky. A teď kudy? Jsou to nějaké zdi? Je, už vidím kudy. Jo, já jsem blb. Já jsem šel úplně špatně. Musíme vylézt tudy. A pěkně nahoru po tomhle ochozu. Je, my jsme to úplně zbytečně jsme to obešli. Jo, nechápu proč teda. Ale fajn, očividně jsme přehledli. My jsme to přeběhli. Ajajajajaj. Takže zase naši kamarádi, bývalí kamarádi, ne to nejsou, jo, tyhle známe, z dvojky. No, nic moc, jsou stále naživu a budou bojovat proti nám. Ha, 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 ha. Granáty kvéčkem, no to jsme už zjistili. Pre jsme se málem odpálili. Jo, tak ty mají celkem výdrž, takže nastal čas změnit arzenál. Jo, to je ončo. Yes, odlítneš, kamaráde. To je naše brokovnice, s tou umíme zacházet, že ano? Jo, chcete znát názor? Jo, já bych se mohl trošku healnout, protože nám to neudělá úplně dobře, ten jich, ten střet s těmihle nepřátelem. Tu zbraň taky neumíme používat. Tuhle zbraň taky neumíme používat, takže asi si necháme tu brokovnici, která nám asi bude teďko... pro nás bude nejlepší, vylepšovací skimitar, a lehká zbroj člověk Guardian 1, beru, podíváme se, jestli není náhodou lepší, určitě vybavíme se lehká zbroj Guardian, tak to je pěkná, pěkný shit, nechci,
To určitě rozložíme na Omnigel. Ano. A brokovnice. Skimitar. Má větší poškození, má menší přesnost. Brokovnice nepotřebuje přesnost. Vybavit. Jasně. A ještě se podíváme, jako má ona brokovnici. Storm. Takže Omnigel. Jasně. Tak. Tak počkej, já se chci ještě podívat, co to tady... A, ovládání dveří, přesně tak, to je ono. Počkej, co tady nám ukazuje ten... Nějaký křížek mi tady ukazuje, nevím teda proč, ale... Jo. Jo, ruční korekci to zvládnem. Tak, a co máme dělat? Znovu. A D, stiskem B postupíte úroveň, se úrovní vrátíte. Jo, takhle už asi chápu, co máme dělat. Jo, aha, no to není tak jednoduchý, jak se může zdát. Bum, korekce se zdařila. O, super. Omnigel, můžete se prát poražením. Blablabla, aha, jasný. To, my jsme to zvládli bez Omnigelu. Oh, humans. Oh. Rychle, zavřete to. Kdo jste? What are you doing here? I'm Dr. Warren. I was in charge of this excavation. Aha, schovali se, aby to přežili. To chápu. Luckily it wasn't here. It was moved to the spaceport earlier this morning. Jo, jasně. I stayed behind to pack up the camp. When the attack came, the Marines held them off long enough for us to hide. No co zajímavé, že tady teda neviděli ty getové. Věk lidstva je u konce. Naschledanou. Prozkoumat. Pověste mi něco o tom útoku. Takže getové se tady z ničeho nic vynořili. Nikdo neví proč, nikdo neví, co tady chtějí. Jediná věc je jasná, a to, že nepřišli v míru. OK. Hele, neviděl jste Nihluse náhodou? O, prorok. Vůdce nepřátel? Počkej. Jo. Blbost. Viděl někoho jinýho. I'm sorry, Manuel's still a bit unsettled. We haven't seen your Turian. We've been hiding here since the attack. Hloupost. Nemohli vidět někoho, kdo byl u nás na lodi. Maják. Can you tell me anything about the beacon? Který hledáme. Takže očivně si getové přišli pro ten maják. No doufejme, že... Jo. Protánská technologie, doufejme, že to tady ještě někde je, doufejme, že to ještě neodvezli pryč. Awaken the beast! Unleashed the darkness! Trošku mu očička mu tam přeskakujou, ale to je jedno. Prosím, teď lidi mlčte. Tak, a ještě asistent. What's wrong with your assistant? Manuel has a brilliant mind, but he's always unstable. Genius and madness are two sides of the same coin. Is it madness to see the future? To see the destruction rushing towards us, to understand the risk. V klidu, kámo, my se o to postaráme. Není třeba vidět zkázu lidstva. Kde pak? Je tady Shepard, který se o to postará. Já mu zavřu hubu. Na shledanou. Williams, take us to the spaceport. Jasně. Nobody can stop it. How much? Dělali si svůj výzkum. Hush, Manuel, go lie down. Ostatní nech na nás, takže super. Deník mapa oblasti se nám aktualizovala, tábor, dobrá. Tady vidíme postýlky, takže takový provizorní příběh, fakt nechápu, jak to, že tady neviděli. Je tady průhledný, no dejme tomu, se schovali, prostě neměli přístup, jo, šlo by to. Tady nějaký bufet, ne, jo, aha, tady očividně někdo neměl tu štěstí. Tady už to někdo, nebo spíš tady to někdo nestihl zavřít. Tady jsou nějaké vyklápěcí dveře. No, nějaký pofidérní, ale fajn, dejme tomu. Striker, beru všechno. Jasný, beru. Tak, Ičko, možná bych někomu dal tu brokovnici ještě toho skimitara. Co ty? Dáme ti skimitara? Jasně, že ti dáme skimitara. Storma rozložíme na Omnigel.
Tak, zbraně ještě tady mám, pistole Striker, Striker. My máme jako, máme Strikera. Určitě ten Striker je přesnější, ale má menší poškození, jo. Má těžší zbraň, A ona má taky Kesslera. Jo, a Kessler, ten má zase větší přesnost, menší poškození. Dáme ti tohoto Strikera a zbytek rozložíme na Omnigel. Tak, konec. Jasný. Tak, ukažte mi mapku, kam máme jít teď. Ještě tady něco vzadu? Tudy máme jít, jo, tudy máme jít. Přesně tak. Ajajaj, to je náš kamoš. Jo, je to frér, má hustý maskování, nebo hustý malování. Sarene? Co ty tu sakra děláš? Oho, tak to je taky dobrý frér. Nihl. Jo, tak to je dobrý tvrdák, má dobrou zbroj. Takže očividně tu máme dalšího spektru. Hustý, ten je ještě větší frajer. Tu ten má vzadu páště líp, tyjo, hustý. Ohohoho, tak to je mocný. No, tak to neznělo dobře. Když by spektry se až tak neměly rádi. Ohohoho, fuck this shit. Ale máme další schopnost? Ne, máme jen dvě. Každopádně... To je hodně mocný. Takže doufejme, že to jsou getové, kdo odlítá pryč. Ale jako tohle na mě udělalo velký efekt, to se mi hodně líbilo. To je super. No, Brokovin si na tebe asi střílet nebudem. Hele, vezmu si pistolku. To ne. Pistol je tady. Ty, jak to bylo hustý, tyjo, fakt hustý. No, já jsem se chtěl přebít. Jo, přetvořené, se vyžil. Vůbec ne, nemáme vás rádi. Ale co se děje, co se děje? Jo, přehrátí zbraně. Štít? Jen počkej. Zbraň. Tak, je po něm, co tady? Nic. Wow, tak to bylo hodně hustý, jak tam ta loď. To mě hodně teda, to se mi hodně líbí, to je škoda, že ve dvojce nebylo nic takového, nebo teda aspoň se nespomínám, že by tam bylo nic takového, ale tohle bylo hodně masivní. To se mi fakt líbí. Ok, další lidi. Jsou pryč. I still can't believe it. Tuto loď to byla hodně masivní. Jo, takže to jsou getové. Hele, povězte mi něco o tom útoku. Musíme všechny vyslechnout. Jasně, nějaký dělníci obyčejní. If they made it to the garage, they had a fighting chance. Jasný. Povězte mi co o tom majáku, který jste tady vykopávali. Jasný. Co by jim do toho bylo logický? Tak a povězte mi co o té lodi, která byla prostě fantastická. Prostě přijela, odvezla maják, předpokládám, a odjela. Pohoda. Takže nějaký rušící signál, přesně to mi taky napadlo. Jo, to nám vlastně říkali, že se snažili vyslat záchranný a nějaký vysílání, ale nepovedlo se jim to. Hele, super, tyjo, to je hodně zajímavý. Měli byste odkrýt karty. Some guys at the spaceport were running a small store. Nějaký drogy? Aha. Jako například? What kind of packages? I
Jsem čekal na nějaký opium, že tady pěstu, to je všechno. Mě vodíte za nos, hele. Přesně tak. Zbraň? To ne, to není ono. Co pak nám to tam dává? Možná něco ví. Ha, stojí to za něj umřít, no. Nemůžeme. Takže občevidně jsme potřebovali zase naše body na to, aby jsme se dozvěděli, co má v kapsách, takže bohužel už se s tím musíme prostě smířit. Dobře. Takže bohužel se nezjistíme, kdo byl jeho zdroj. Stinger. Bojový senzor. To je on, čo. Beru. Určitě se podívám na tu bojovou zbraň. To mě hodně zajímá. Stinger 2. Je to on. Ta je dobrá. Ta je dobrá. Přesnost výstřelu do přehrátí. Super. Super zbraň. Mám určitě i bojový senzor. Takže co to dělá? Aha. Určitě. Chci to použít. Chci to tam. Super. Takže dali jsme si tam pěkně vylepšení zbraně. Já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit, ještě mi otevřete, já se podívám na vlastní oči, co to tady máte. Dovedlo se na příliš nízké úrovni, ale jak bychom se mohli podívat, co to tam vlastně mají. Tady jsou nějaké dveře, které nejdou otevřít. Jo, takže příběh vypadá velice zajímavě. Mě osobně dost zaujal, hlavně ta loď, která odletěla naprosto hustý. To se nám líbí, prozkoumávání se necháme na příští díl, takže díky za zhlédnutí tohoto videa, nezapomeňte psát komentáře, lajkovat, sdílet, odbírat, nezapomeňte hodit like na moji Facebook stránku MircekLP a já se nás budu těšit do dalšího videa, určitě to Mass Effect 1 nebo nějaká další hra z mé produkce, takže se těšte a zatím zdarec Mirček.